Dámy a pánové, vítám tady u nového videa a přece jenom jsem se rozhodl nějaké to video natočit. A dneska to bude dneska to bude video o nejznámějších hororových postavách a o těch postavách, které já jsem si zrovna oblíbil. A ne, reklamu fakt nechcem. A máme to tu teda. A první, jak můžete vidět, je... začneme od 5. místa. No, od 10. místa. 15. Na 10. místě u mě vítězí zcela Pennywise. A za chvilku čau. A jak můžete vidět, na 10. místě u mě skončil Pennywise. Určitě si říkáte, proč taky, že jo? Je to přece nejlepší román Stephena Kinga. Ale i přesto Pennywise nevítězí. A to vůbec. Končí právě až na 10. místě. Určitě důvod nemám, jenom kvůli, abyste si nemysleli, že je to jenom clown, takže kvůli vzhledu. Ale ne, já mám radši jiné postavy, a to třeba takové rychlé zabijáky, jako je třeba Jason nebo Michael Myers. A na 9. místě se u mě usídla panika Chucky. No a poslední, určitě jste všichni viděli tu novou, tu nejposlednější v roce 2019, kterou jsem já viděl. A bylo to zatím ta nejlepší Chucky, kterou jsem kdy viděl. Ale i přesto si u mě Chucky získává a 9. místo. Určitě si všichni myslíte, že jsem blázen, že jsem si ho vybral ještě před Pennywisem. Že jsem si Chuckyho vybral ještě před Pennywisem. Ale prostě je to tak. Někteří lidi mají zkrátka radši prostě jiné věci než ti druhý. 8. místo. Candyman. Je to jedna z nejstrašidelnějších postav. A teďka se chystá o něm i další film. Po posledním Candymanovi, který byl natočen v roce 1999, vznikl nový Candyman. A nebude to jen tak ledáky. Candyman se znovu ukáže po celých 22 letech. Takže, a měla by to být pořádná pecka. Čemuž já určitě věřím. Jo. 7. místo, Jason Voorhees. Říkáte si, jak to je nemožné, že Jason je až na 7. místě. Ano, už jsem v tomhle videu říkal, že mám rád tiché, svalaté a velké a speciální vrahy. Takže právě zejména Jason. Ale Jason zejména končí na 7. místě v mém žebříčku. Hey, I'm not from around here, but I'm looking for my sister. She's gone missing. Have you seen her? She ain't missing. She's dead. People go missing around here, they're gone for good. There's something out there. We gotta get out of here. Come on, you guys. Oh my God. This place is called Camp Crystal Lake. Guys, this will be our final year together. After this, who knows what will happen. We may never see each other again. 6. místo. So let's make the best of our last Ghostface year neboli before it's Přískot. too late. Přískot je velmi dobrý.
je velmi dobrý film. A hlavně si v něm vyznáte. Třetí a druhý díl už třetí a čtvrtý díl už většina fanoušků Třískot už většina lidí považovala za naprostou hovadinu. Vrátit by se mělo, ale v roce 2022. Ale by se měl vrátit Třískot v plné síle. By se měl ale Ghostface vrátit v plné síle. A měl by všechny vystrašit právě v roce 2022. A to v pokračování děsivé vyvražďovačky. Guys, this isn't funny. Jak jste si mohli všimnout, na mém 5. místě končí jedna skvělá hororová postava. A to je Freddy Krueger, známý z filmu Nightmare on Elm Street, tedy Noční můra Elm Street. Tento film se tak proslavil, že měl velkou úspěšnost u fanoušků hororu. A tak se jich natočilo celkem 6 dílů. V 90kách 6 dílů. Ale poté přišel třesk ale potom se Freddy dlouho netočil. Přišel až skoro po 13 letech, kde se ucházel ve filmu, po 13, ale prostě po hodně letech, jak se vrátil až ve filmě Freddy vs. Jason. Tento film Freddy vs. Jason byl zajímavý nejenom tím, že tam byly 2 hororové postavy, ale tím, že ze začátku se tyto dva vrahové spojily. They're just dreams. Rozhodl jsem se to trochu zkrátit a přesouváme se tedy rovnou k prvnímu místu. A tím je Halloween. V Halloweenu řádí jistý vrah Michael Myers. Toho já mám ze všech nejradši. Myers byl skvělý si tím, že neběhal, ale nahánělo to větší strach. Ale mě nahání větší strach, když ty vrazi chodí. Je to pak lepší atmosféra a hlavně si u toho více zapotíte nervy. Takže u mě vyhrává tento skvělý zabiják z filmu Halloween, Michael Myers. Wasn't it her brother who murdered all those babysitters? No, it was not her brother. That's something that people made up. Do you know that I pray every night that he would escape? What the hell did you do that for? So I can kill him. Dad, look out! The bus crashed. Mom? What bus crashed? Michael escaped. Excuse me, somebody's in here. Hello?
He's waited for this night. He's waited for me. I've waited for him. Get out! Go on! Get inside! You don't believe in the boogeyman? He's here! Michael! You should. Can you close the closet door? To by mohlo být, dámy a pánové, konec videa. Takže pokud se vám video líbilo, zanechte like, pěkný koment a určitě i odběr. A hlavně odběr, no. Takže se s vámi loučí Honza, váš fotbalista, a čau.